Mnohoštětinatci jsou převážně mořští kroužkovci. Své jméno dostali podle četných štětin, které vyčnívají z výběžků po stranách těla. Na bahnitém dně žije nerejtka hnědá. Na jejím těle je dobře patrné článkování a výběžky se štětinami po stranách těla. Nápadná tmavá linie na těle je pod pokožkou prosvítající hřbetní céva, kterou proudí červená krev v těle nerejtky. V mělké vodě dělá nerejtka vlnivé dýchací pohyby. Barevně velmi pestrá je nerejtka ohnivá. Tu potkáme ve Středozemním moři. Jméno dostala podle svazků štětinek, které snadno pronikají kůží. Z odlomených štětinek do kůže vzniknou dráždivé látky. Poraněné místo pak nesnesitelně pálí. Proto tomuto druhu říkáme ohnivý červ. Na nerejtce je dobře patrné článkování těla. Hnědočervené kyřičkovité výrůstky na každém článku jsou žábry, kterými nerejtka dýchá. Dobře je vidět pohyb panožek a svazků štětin, kterými se nerejtka odstrkuje od podkladu. Nerejtky jsou dravci a mrchožrouti. Uhynulá ryba je pro nerejtky vyhledávaným zdrojem potravy. Často se jich sleze vyšší počet a z ryby za několik hodin zůstane jen několik ohlodaných kůstek. Přisedle žijící mnohoštětinatci jsou rournatci. Mikroskopickou kořist loví pomocí věnce jemných tykadélek. Při podráždění se blesku rychle zatáhnou do obytné rourky na dně.